Tohle je mladá královna vosíka francouzského, která se nedávno probudila. Místu, na kterém přezimovala, společně s dalšími se říká hibernákulum. Jsou to většinou nějaké otvory a škvíry ve dřevě a skálách anebo lidské zástavby. Dvě z nich jsem chytil a mám pro vás otázku, máme zkusit zase chovat anebo ne? Více na YouTube.